výběr kuchyně je velká věc. Vybavení tak strategické místnosti musíte vždy věnovat maximální pozornost. Proč? Protože středobod domova by měl být kvalitní, funkční, spolehlivý a v neposlední řadě i fantasticky vypadat. Každý zkušený architekt vám navíc potvrdí, že kvalitní kuchyň zásadním způsobem ovlivňuje hodnotu celé nemovitosti. V časopise Moderní byt se interiéry intenzivně zabýváme. A teď vám poradíme, jak rozeznat opravdu kvalitní kuchyň od té, co se za ní jen vydává. Při plánování kuchyně byste neměli narazit na žádná omezení v podobě barev, tvarů nebo požadovaných rozměrů. Pokud vás dodavatel nutí poskládat kuchyň z omezeného počtu skříněk, bez ohledu na individuální potřeby vaší rodiny, poohladněte se raději jinde. Nábytek by měl být barevně kompaktní. U kvalitní kuchyně má povrch korpusu i dvířek identický vzhled. Solidní výrobce vás nenutí montovat kuchyň podle návodu v krabici. Skřínky dodá sestavené, kvalitně sklížené a s kompletním vnitřním vybavením. Vždy sledujte benefity, co nejsou vidět na první pohled. Jako například plnovýsuvné zásuvky s kovovými zády, co unesou i velký jídelní servis, nebo speciální dno dřezové skřínky, které zabraňuje poškození nábytku vodou. Důležitá je i rychlost. Na kuchyňskou linku byste neměli čekat dlouhé týdny a měsíce. Seriózní dodavatel zkrátí dobu čekání na minimum. A existuje v Čechách někdo takový? Ano, existuje. Český výrobce kuchyní Sikora má jeden z nejmoderněji vybavených provozů v Evropě. A nabídkou, kvalitou i zpracováním se může směle srovnávat například s vyhlášenými německými značkami. Prostě česká kuchyně na světové úrovni. Sikora maximálně využívá automatizaci, což znamená, že výroba probíhá téměř bez dotyku člověka. Tím eliminuje nepřesnosti či poškození, garantuje preciznost i v nejmenších detailech a v neposlední řadě zaručí, že za srovnatelné peníze dostanete mnohem kvalitnější produkt. Vrcholem high-tech zpracování je vakuové a robotické lakování, užití nanotechnologie nebo laserové olepení hran, co dokáže hermeticky uzavřít dílce nábytku, aby žádná vlhkost neměla šanci proniknout dovnitř. Výsledkem je naprosto dokonalý, v běžných podmínkách nedosažitelný povrch a špičkový vzhled. Tak jsme u konce a vy už víte, jak vybrat kvalitní kuchyň. Odcházím s pocitem pýchy, že můžeme v něčem konkurovat vyspělé Evropě a jaká je tady ve Vizovicích zapálená parta lidí. A především překvapená, kolik kuchyní bych si tu uměla vybrat.